Čau, tady Keo u dalšího videa a jsem tu společné s Crash.cz. Čus! A jsme tu u hry Army Force Online. A já se nemůžu hýbat, dobrý. A je to na super hra, hru vám dám do popisku videa. A co, je to střílečka, nevím co jinak vám mám říct. Ty chceš něco říct? Já tě střelím do kokota. Jdem dál. Takže jsme tady 2 proti 1. Takému blbečkovi, který je tam naproti nám. Já už bych zase nic neříkal. Ovládá se to normálně a vsd. Běžíte shiftem a tlačkem se takhle skrčíte. Sprintujete shiftem. Jo, střílíte takhle z toho. Takhle se zabíjí. A zaměřuje se. A zaměřuje se pravým tlačítkem myši. A ještě Rkem se nabíjí, jako u každé hry. Jo. Čabarky. Pojď, jdeme na něho. Tam je. Nabijím, sakra. Dobře, ty. Vy jste se zabili navzájem. Vidím. Čeho vyhráváme? Super. A jenom o jeden. Tak ne. To nás bohužel už natočíme po druhé, protože jsme to totálně zmrvili poprvé. My, ty Sorry, já. Jo, dobré, my jsme to zmrvili. Ne, já. Jo, to zmrvil, má úplně debilní počítač. Ne, prostě se mu vyblo nahrávání. Vyhráli jsme. Počkej. My jsme prohráli. Ty vole. Teď asi musíme počkat, že? Jo. Tak já jdu do Ačka. Ne, počkej. Ty jsi v Ačku už, ono ti to samo hodilo. No, ne, teďka až. Dobré, tak jdem. Teď bude malinký střih. Tak, jsme zpátky konečně a můžeme zase hrát. Jo. Kdy pak si? Jinak mám 6 level, jako už, jo? Já nemám ani ještě druhý. Kam já už mám 2036, dobře, Manu. Lukáš! Yes! Sakra! Tady je. Ty vole. Zabil? Mhm. To šití, já jsem zrovna nabíjel. Vede ad. Já mám 6 životů, ty vole. Tak jsme zpátky. Čus. WTF? Vy vyhráváte, sakra. Tam mám z 2,5 tisíc, už mám jenom 346. Jsem si měl koupit snajperku. Nevadí, na to se našetřit. To jsi ty? S tím autem? Ne. Do řiti.
Nic. Ty vole. Kde jsi? No, chcípl jsem. Aha. Dobré, ten burák. Dobře. Já jsem neměl nabít to. To není fér. A. Ty jsi hajzlík. To je praxe, to je praxe. Čekáš, že to není jak ve vodku. Že můžeš zaznačit, kde jsi. Oh. Tě zabil, že? Momentík, lidičky, jenom si vezmu tabletku. Tabletku, čaj a luk. Tony! Ty... Co? Sakra. 6. To ještě do chvíli, jo? 6. To já. Jsem zpět lidí. Jenom jsem si musel vzít tabletky. Protože jsem nemocný. Já. Ne, projedem. Fuj. Nevíš, kolik už natáčíme? Ne. 5 minut? 10? Tak dáme ještě jednu 5 minut a ukončíme. Jo, tak dáme ještě jednu hru. Nevím, jak dlouho natočíme? Já nevím, já bych se musel podívat. Kde pak jsi? Ty jsi u naší základny, co? Teďka už ne. Teďka už jsem dead. Mhm. Ne, jsi měl málo životu. No tak! Dariti! Co to měl? Úplně dobrou pistol. To prdele. Už jsi dvojka? Ty vole. Ne, Kolik máš XP? 386. 1000 kolik? 425. Já to zatím na expim do druhého dílu. Jo, to na XP. Já jsem zrovna nabíjel zase, to se můžu na to vykakat.
Hej, kaj si? Jo, tam si. Morteker. Já si mi srandu. Kašlu na tebe. Kaj jsi, kde jsi? Sakra! Jo, tam jsem byl. Jak tam za tebou, Už běžím. Teď já už tě vidím také 2 červené tečky tam. My jsme se zabili navzájem. Ty vole, já jsem tím mířil přímo do koulí. Fuj, ty jsi svině. Já jsem chtěl na hlavu a mi to pořád padala tam již dolů. Gravitace. Jako kdyby to byly každý den zemětřesení. Ty jsi mi mířil na kulky, jo? Na chulchy. Kámo, kaj jsi byl? Za tebou. Ty jsi hajzl. Kde jsi, Keo? Mám jenom kámo 2 životy. No, super ty vole. 30 sekund, kámo. To nedáme. Bam. Kde? Ne. SNP Lukas CZE. Super, kámo, super. Už běžím. Konec. 8 sekund, rychle. Tam si. Ty jsi to ještě stihl? Jo. Ne, to stihl ten Lukas. Takže pro tenhle díl to bude všechno. Byl trošku takový stříhací. A já se s váma loučím. Čau. Čus.